board tady z toho. Vážně? My otevřeme takových peků lepších a pak ti tady z toho padne board, ale bohužel je to Jarstein. Ale první dnešní board máme otevřený. Oži, teď už jsou tady jenom dobrý peky. Jsou tady 4 30k peky, 2 55k peky, 1 35k pek a 3 50k peky. Kámo, tady musí padat z každého peku board reálně. Pojď. No. Nebude to walkout, ale rozjíždíme to boardem. Španělsko, aha. Tak to rozjíždíme velice pomalu boardem, ale je to Mark Bartra 83, třeba něco stojí. Nějaký coiny kvůli SBCčkům, ale jinak nevím. Hlavním monitorem, no tak jo, no. Tak Farku, ty vole, že seš to ty, tak tady narvu ten ovladač. A je to tam, balíček vzácných hráčů Electrum hlavním monitorem. No. Ten Fark, ty vole, nějaký štěstí přece jenom má, ochu, Nizozemsko. SZ-ko, tohle to je Ginny Wijnaldum 84. Nic moc extrémního, ale aspoň něco. Smutný je, že tohle to je náš dnešní nejlepší hráč, ochu. No nic, tak teďka už jsou tady fakt dobrý peky, oši. 35 kápek, 350 kápek a 255 tisícový balíčky, tak snad něco padne. Začínáme boardem, ale znova to nebude walkout, kámo, tak co je, zase Nizozemsko. Ježiši Kriste, ty vole, tak tohle je špatný. Tohle je fakt zlý zatím dneska. PRM, ok, tak to dáme PRM, vole. Fernando, tak se ukáž. Když už nic, tak aspoň Fernando, ne? Neříkej mi, že ani Fernando nemá štěstí. Let's go! Tak tohle je lepší. Tohle už je lepší chat. 87 rated Gerard Moreno. Tak to by asi šlo. 30k? To je jedno, je to headliner's walkout, kámo. Dickpack vždycky zabere, kámo, jo, no, můj Fernando, to je prostě klasa, ty vole. Nevadí, pořád je to headliner, což je paráda. Dáme mu prvotřídní balíček zlatých hráčů, to je mega dobrý pack, tak pojď. Ronaldinho, 45 tisícový balíček. Pojď, Dino, otevři mi to. No. Je to board, není to walkout, není to headliner. Je to překrásný Edin Dzeko, 85, 84, kolik má? 84, Dino, to se moc nepředvedl, ale tak lepší než drátem do oka, že jo, jak se říká. Vzácný zlatý balíček kopačkou, klasicky bodlem, že jo, klasicky bodlem. Tak pojď, přinese nám nějaký šestý kopačka. To si píš, že přinese, Německo. Střední obránce. Dobře, tak moc nepřinese, je to Mats Hummels, jo? Ale 87 rated walkout je 87 rated walkout. V tom spartianském dresu vypadá teda dost zajímavě. Ale je to pořád 87, jo? Sice má 50 na pace, ale o tom bych už pomlčel. Jdeme na 30 kápek, tak pojď, při jahodě. Let's go! Jahoda power, kámo! Bam! Let's go! Sonaldo! Ty krávo, double walkout! Marquinhos 86 ještě, za 20. Znova board. Znova walkout, 3 walkouty v řadě. Handa, oblak. Handa. 88. Handanovič. Kámo, tak tady to padá jeden za druhým, ty krávo. Nejdřív Hummels. Pak Son. A teď Handanovič. Ještě Marquinhos. Ty kráso. Arsenal, the man, the myth, the legend. 83 rated Afroman David Luiz, kámo. Naschle. Naschle, vole. Ukončený Ultimate Team. Doděláno, dokončeno. Hotovo, kámo. Tak jo. Malý balíček zácných zlatých hráčů. No board. Bohužel jenom board, ne walkout. Španěl. Hroťák. Aspas, 85ka. Not bad. 85ky se vždycky hodí. Board. Španělsko, už zas, ty vole. Javi Martinez? Ne, Ilara Mendy, 83 rated, ok. Board, počkej. Chorvatsko. Striker.
Vlastně Kramarič, ty vole, škoda, no. Aspoň 83, ale. Počkej. UCL walkout, tak ukaž. Mildíku, tady máš tuto, ty vole, posílej donate. Wow, Roberto Firmino, 86 rated, tak to není špatný. Roberto Firmino, to by celkem šlo. To je pěkný, ty vole. To je pěkný. No. Španěl. Ježiši Maria. Tak symbolicky, tak jako formálně jsme teda ten walkout nakonec dostali na tomhletom účtě u Detlefa. Ale je to jenom 86 rated parecho, no. Board. Walkout. Španěl. SOZ. Isco, 86, nebo kolik on má? 86, tak to nic moc. Ale aspoň walkout to je celkem slušný. No. No. Oblaka aspoň. Ale... Handanovič 88 je taky dobrý, ale dneska už jsme ho pekli. Oblak by byl lepší, ale tak Handanovič jako nezlobím se. Aspoň walkout. Jakýkoliv walkout a jsem spokojený, jo. To je prostě v pohodě. A draft token, kámo, no tak tenhle pack? Hodně dobrý, hodně dobrý. Draft zdarma pro cviklu a ještě Handanovič, takže easy pack tohle. Nebudem moc pozerat přes telku, ok, tak se měj se. Dva zlatí vzácní hráči 81+, tak jdeme na tady tyhle ty premiumový upgrady, tak pojď. Padne aspoň board? Odpověď je ne. Pokus číslo 2. Tak co, padne tentokrát aspoň board? Odpověď je znova ne. Pokus číslo 3. Tak co, padne tentokrát board? Odpověď je ano. Walkout to nebude, ale bude to. Portugalec, Danilo Pereira. Další a poslední 81+, to tady máme, ucvikli. Tak co, bude z toho něco? Bude z toho aspoň board. Walkout to znova není. Ital, střední obránce, 83, Romagnoli. Jako, z toho prostě radost mít asi nemůžeš, no. Teď nás čekají už jenom fakt dobrý packy, ty vole, nebo otevřeme ještě 3 trash packy a pak už jenom dobrý balíčky, tak holči, pojďme. Pojďte ještě zůstat a pojďte se pomodlit do chatu, vole, protože tady tohleto, kámo, tohle bude potřeba. Tak pojď. Pack pro Tom Andyho, 30 kápek mu dáme. A pak pustíme jahodu. Tom Andy, pojď, ty vole, vytáhni něco. Tom Andy, vole. To je všechno špatně. Tak dáme ještě jeden Fernandem. 50 kápek Fernandem, tak pojď. Teď tady bylo přejahodováno, kámo. Dvě jahody najednou hrály. Sub alert a do toho nám padl 84 rated headliner Sanson. Mám tušení, za kolik se prodává. Asi moc ne, ale je to headliner karta, což je vždycky slušný. Tome, jinak díky za 82. gifted sub. Jo, pro Bobíka dál, no jo, zaslouženě, zaslouženě. Děkuju, děkuju, takovýhle gifted sub zrovna cením extrémně. 30k za Sansoneho je neprodejnej. Hele, třeba dostane inform, viď? Jo. A bude to použitelná karta, jakož karta to není špatná, co si budem. Není to špatná karta. No, jako musím říct, že mohlo být hůř určitě než Sansone. Třeba takový šaka, vole. Tak jdem, zácný mega balíček. Board, no walkout. Německo, střední záložník, Ilkay Gündoğan, 84 rated, not bad, ale Sansone 84 rated headliner byl přece jenom kapánek lepší, ale tady ještě Marcus Rashford, ze kterého cvikla bude mít extrémní radost, protože je to fanoušek United. No a čeká nás poslední pack, tak pojď, dám si mysli. Symbolicky jsme to uzavřeli noboardem. Ty vole. Dáme tady panu MMu, který streamuje odměny. Tak tam běžte mrknout, hoši. Mějte se krásně.
My se uvidíme zase příště. A zatím zdarec.